Taky se podíváme na sušenky a další dobroty ke kávě a čaji a bude toho mnohem víc. Tak se těšíme na viděnou a přejeme vám krásný den. Mějte se pěkně, nashledanou. Milé divačky, milí diváci, srdečně vás vítáme u čtvrtečního programu Trojky. A čím vám dnes zpříjemníme den? Ve filmu s názvem Příběh středního útočníka se ocitneme uprostřed vrcholového hokejového sportu. Jaromír Hanzlík stvárnil talentovaného hráče, který se snaží najít rovnováhu mezi kariérou a osobním životem. Ale jde to těžce. A je tu další Echo, neboli hudebně zábavní čtvrtletník orchestru a baletu Československé televize. Hudbou, tancem a veselým vyprávěním vás provedou Naďa Konvalinková a Josef Šimonovič. Příjemné chvíle prožijete i u velké reví s názvem Benefice. Věříme, že si s naší nabídky vyberete a přejeme ničím nerušenou pohodu s Trojkou. Dej se na doktoří. Já roci pingl malareto, jak je v nohách, dobrý je to. Známá pohádka podle Jana Drdy. Rundum, rundum, putrum, chlebum, jak je v hlavách, je to utrum. Dařbuján a Pandrhola. V pondělí ráno na Trojce.